Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Ano, ano. Na úvod jedno pojmenování. To se nahrává pomalu. Je to první, když to poprvé nahraju ten den, tak trvá vždycky, než se na poprvé načtou města a armády. Pak už to jde rychle. Lurkova bouřná havěť. Probouřnou havěť. Ne, Lurkova válečná havěť. Probouřnou havěť. Lurkova válečná havěť. Ne, chyba, že by? Ne, smazal jsem. Tiu. Lurkova válečná havěť. Tiu. OK. Tiu. A to je všechno. Opět si někdo přihodil zlobra. Prostě to nepochopíte. Prostě jen pochopíte. Zlobři zabraní. Zlobři zabraní až do příštího léta, ale lidi se furt snaží získat pojmenování. Ajajaj. Tak. Přitom tady máme tolik volných krysáků. No nevadí. Hele, oni dělají nájezd na mě teďka a my jsme spojenci. Hele, generovaný potraviny 3 z nájezdu, to je slušný. A to nemají. A i když je zajímavý teda, že tahle malá armáda, většinou je to, že jo, jakoby v rámci toho, čím je větší armáda, tím větší samozřejmě zisk z nájezdů je. Tady 24 peněz teda, to nic moc, a 3 jídla je stejný, přitom ta armáda je skoro dvojnásobná tady, oproti týhle. No, budeme se léčit, či se nebudeme léčit? Doplna, abychom, no my stejně se musíme počkat, protože nemáme pohyb. Příští kolo teda ideálně zautočíme na ty zbouřence. Si dovolili hodně se zbouřit proti nám. Jak to vypadá vůbec s tím pořádkem? Pořádek v pohodě. Dobrý, to je vlastně jedna provincie, tady je druhá. OK. Budeme co stavět? Asi ne, stavíme toho docela dost, tohle z toho. Jako jo, odemyká to technologii, ale ono by to příští kolo mělo být v klidu, ne? Ono by to odemyká nějaký takovýhle technologie, tak to zatím necháme. Nepotřebujeme úplně nutně to. A zkusíme blokovat armádu. No to je jedinou věc, kterou můžeme dělat. Daj si nějak. Počkej. Budeme potřebovat tady stejný agenta. Že se nedají nasadit tyhle si agenti už. Nepřiřazené body? Jo, tady. Dobře. Kvík. Má nepřiřazené. Já mu začnu asi zlepšovat armádu lehce. Není tady něco, čím by zvětšoval přísun jídla? Není. Dobře, armáda. Pro klanový krysy, to je super tohle, to velení, útok zblízka, paráda. Pro noční běžce a myhotavé běžce i pro vrhače varpového ohně střelivo plus 8%. A pro bouřnou haviť běžce smrti a morové míchy ještě nemáme. Krysí zlobry, čelní útok, ty jsou docela ničivý stále. Zkrácení doby nabíjení, kola z houby nemáme. Takže buď ho vylepšíme, odolnost vůči střelám, odolnost vůči magii, to úplně nespěchá. Já zase vylepším takhle, se smečky. Klanový krysy tvoří přece jenom páteř naší armády a je potřeba je taky v tom podpořit. Furt zapomínám na ty obřady, které můžu dělat, co to je vztahy. Hele, já bych se mohl podívat na ten, na diplomaci, tady s nima. Tohle to mě trošku štve, že ono vás to posune takhle a pak nahoru. Proč to nemůže jít rovnou nahoru, jak to šlo v jedničce? Jsem teďka hrál chvíli za ještěry. Tak mi to taky vždycky přesunulo, jsem byl, tady začínáte někde za ještěry. Tady někde. A mi to normálně přesunulo vždycky sem a zase nahoru. A říkal, ty vole, ne. Hoši, vy nechcete už... Výborně. Přidat se ke konfederaci, zatím nechtějí. Co kdybychom je donutili, aby napadli ty povstalce? Můžeme je donutit. Master of Seas. Ano, ano, napadněte povstalce. Oslabíte se a my zabereme vaše města, ano.
Klan Mordkin. Co s vámi? Co s vámi? Přístup pro vojenské jednotky dáte, dáte, nedáte? Škoda, škoda, škoda. Další, další, další. Dobře, dobře, dobře. Jo. Jo. A. Opravit. Ano, ano, ano. Tak, konec kola. Budeme muset zrychlit asi. Ještě ráci se tady roztahují. Budeme muset taky. Rival power desires a change in your mutual relations. Oh, oh, oh. Že bychom postavili ještě ráky proti sobě? Ano. Tyhle ctí, protože oni se nemají moc rádi. Co jsem tak zjistil. Takže bychom s těmihle si zlepšili vztahy. Je zajímavý, že... Kdybych to hrál jako počítač, tak budu to odmítnout, že jo? Oni ještě požadují ode mě platby. Hele, já mu to dám, protože já se teďka chci soustředit na ten jich. Nepotřebuji bojovat ještě i s jejich armádou. Takže já mu to klíďo píďo dám, proč ne? Koliká tady on je? Pořadí síly, 50. On je docela slabý. Ha. Aby to zase neskreslovalo úplně. A přemýšlím si, jo, počkej. Jo, oni se, aha, ono mi to zhorší vztahy, ale s našima, to nemůžu, to nemůžu. Ne, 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 ne. Kvík nemůže vzít. Odmítáme jejich nabídku. Jo, oni ještěři, ale to tady rozdělený jako na dva fúzovkách dobré, na dvě dobré frakce fúzovkách a na dvě zlé frakce. Těmi zlými samozřejmě skejvení a temní elfové, těmi vhodnými frakcemi, tak jako myslím, že lehce fúzovkách jsou vzdešení elfové a právě ještěři a každá ta frakce má svoji samozřejmě agendu, přičemž ještěři jsou... Jako oni jsou hodní svým způsobem v tom smyslu, že brání svět před hrozbou chaosu a před démony a před vlivem těch magických sil chaosu a oni snaží se naplňovat tu vůli těch prastarých nějak, co tady vládlo na tomhle světě. A myslím, že jsou právě jedni ještě v rámci, myslím, že elfové vytvořili ten vír, který odsává tu magii chaosu pryč a ještěři zase naopak zastavili síly chaosu, který proudili, nebo démony, který proudili světem, myslím, že tak to nějak bylo, nevím. A v tomhle se moc nevyznám, takže mě když tak klidně opravujte v komentáři. Ale oni jsou takový trošku jakože, buď to bude po našem, anebo jste mrtví, takže asi tak. Vyskoumáme technologii, to jsme zvládli. To? Heads must roll until it is reclaimed. Sakra! Dlabač trpaslíků byl ukraden! Dlabač trpaslíků. Kvík bez váhání zabije dva své nejdůvěryhodnější zástupce, kteří za to očividně nesou vinu. Je totiž celá nepodstatné, že jako poslední jej byl on. Zabíjení oddaných stoupenců hlavoberovi k ukojení hněvu nestačí, takže se vybíjí na svých úhlavních nepřátelích, neboť to jsou zcela zjevně zloději v určitém ohledu. A v hloubi té své zatrolené mysli navíc ví, že pokud svou hordu zaměstá, jeho vlastní neschopnost, která je stále jeden z nejcennějších artefaktů kladu Bors, ji nebude zajímat. See how the enemy scurries away from your might. Show them no mercy, prince of rats. Finish them. Finish them. Fatality. Finish them. Nová mise zlikviduje elfí stůry, ano, ano, to se mi líbí, taková mise, vyvinuli jsme novou technologii, výborně, výborně. Kde, kam dojeli, kam dojeli? Oni nedojeli, oni se rozflákali. A oni zabili, hodní to krysáci, krysáci hodní, hodní, ano, ano. Můžeme vylepšit, můžeme se zlepšit, můžeme se posunout. Přibytek obyvatelstva za 4 kola, to je krásné, co máme tady? Co to je? Růst, o, to je perfektní, perfektní, perfektní. Krása, krása, krása. Zautočíme, přebrodíme se, přes velkou louši pojedeme, ano, ano. Možná naverbujeme nějaké další... No, ne úplně naverbujeme, ale už jsme zase v mínusu. Že bychom vzali sebou tohle agenta a jeden regiment od Thryna a bude. Že jo? Hmm.
Taková trafís. Ano, ano, ano. Tak, dáme ti jeden regiment. Co ti dáme? No samozřejmě nějaký ty, nějaký klanový krysy. Ale pravděpodobně jako... Je to jsou klanový krysy bez štítu a tohle jsou klanový krysy se štítama. OK. Asi to uděláme tak, že tyhle si teda přesuneme dolů. A... Tohle si dva regimenty nahoru. Tak. Frin. Ty musíš jet sem, protože... Tady se fakt jako... Ten pořádek zlepšuje, tady je to hrozný, minus pět. Tebe dosadíme. Zvýšit pohyblivost. Pohyblivost zvýšená. Počkej, já jsem chtěl... Já můžu, ale nemůžu. Proč můžu a nemůžu? Je to nějaký speciální pohyb? Uvidíme. Nepoctivý boj, síla zbraně 10 pro noční běžce, my ho tam běžce... OK. Noční běžci jsou docela fajn. Hele, minus 4, jsme to zlepšili. Bylo to minus 5. Jak to, že to minus 4? Jo, protože máme příkaz, jasně, proto. Matika. Můžeme postavit něco na jídlo? Bude tady asi, pokud tam je něco na jídlo. Veřejný pořádek plus 4. Růst, nákaza skavenů, rychlost doplňování, neposkodnění, generování příjmu. Tady není fakt žádná budova na jídlo, tam musí být special surovina u toho vlastně, že jo. Jasně, to je zbytečné, to máme. Přemýšlíme si Nori Krysat, teda zvýšit růst, který bychom teda pak zase zrušili. Dobrý hrdelní zpěv. A veřejný pořádek. Teď už máme tohle, to máme tady, to není potřeba teďka asi úplně. Dáme skládku. To úplně teďka asi bouřnou havěť, mečaští, bouřná havěť. A nebude tohle prostě válečná havěť? Nebo to je special jednotka bouřná havěť? Protože tady to mají fakt pojmenovaný jinak. Růst 20, ale vidíte to růst, tady máme, můžeme zvednout růst. A nemyslím si, že teďka úplně 3200, Já zase tak ten růst úplně nepotřebuju, jako zase máme přebytek, ale jo, potřebujeme větší přebytek. Tak jo, dáme takhle. Tak, bys mohl přepnout na pochodový postavení, že, posunout se. Tak, dobrý. Diplomacie ještě. A tohle přesouvání, to je fakt k ničemu úplně. Chosen. Greetings, thing. I am prophet of the Lord of the Great Below. Jo, ale už by si mohl chtít přidat ke konfederaci. Co ti? Já tě mít rád nenávidět. Já tě zatím nesím jíst, dokud mi mít dohodu. Obrané spojenství dáme. Jasně. Přístup pro vojenské jednotky. Nechtít. Vy zlí křesťáci, ne, pryč, ne. Tak. Naším dalším cílem, pokud nás nezavede přímo nějaký quest, tak by mohli být ještěři. Zase na druhou stranu si říkám, že ty questy možná trošku až tak nějak jako linearizujou tu hru. Že vám jakoby přímo... Ano, vím o tom, jasně. Že vám tak nějak... co je tohle? Who let this diseased animal appear before me? What do you want? Komu říkáš chorobami prolezlý zvíře, ty ušatá nestvůro, ti dám. Citadela soumraku. Trapný, ty vole, emo. Emo elfové. OK.
No aha, takhle, my musíme jít na pobřeží a pak až teprve můžeme takhle jakoby se... Co mají za lodě, to by mě zajímalo teda. Ty krásu, to je lodička. To je lodička, prosím pěkně. Co je tohle takovou letal? Jaký parník? To je parník v podstatě. To točí asi ten pohon. Oni jsou dobří inženýři. Jestli se to nevypadá zrovna nejlíp úplně. Vždycky tady jejich výtvor, ale jsou dobří inženýři. Tak, jídlo dochází, to není úplně dobrý. Co nám to takhle ubírá? Velení, jasně. No to kompenzujeme spousta vylepšeníma, technologiema, vlastnostma a tak dále. Růst taky kompenzujeme stavbama vším možným. Veřejný pořádek, to je na prd, no, to musíme kompenzovat stavbama. Takže to v podstatě kompenzujeme, tu negativum, protože vždycky si myslím, že se budeme pohybovat někde tady, až v případě, když je velký tažení nějaký a furt se bojuje, tak se pohybujeme někde v těchto těch zelenějších číslech. Tak, ty běž do Tor Surpindaru, protože potřebujeme zlepšit tam pořádek. Tady je na nule, to je škoda. Abychom potřebovali další armádu, ale to by jsme přišli o další jídlo a to si nemůžeme dovolit. Tohle to je, potřebujeme Sotekovy jeskyně, no, abychom tady mohli vydat příkaz a získat další kus jídla. Ano. Diplomacie. Greetings, thing. I am prophet of the Lord of the Great Below. Co třeba? Tak, to asi ne, co? Ne, tak možná příště. Možná, až zabijeme víc elfáků, tak se k nám přidají. Tak všechno, jdeme dál. A... Ještěři sjednali mír. OK. Natural resources are abundant in this place, my lord. Capture it, and its riches will be yours. Oh, bohatství, bude naše, jenom naše, jenom kvíka. Já jinak jsem říkal to v podstatě správně, minulý se tady zajímal o to, kde je jakoby ten svět, ve kterém jsme hráli v jedničce, tak tady máte někde, kde to bylo, sakra? Albion. Tady je Albion. To je ono, ne? Tady je Albion. Jo? A to je tady takhle to, tady je ten ostrov a tady už je Bretonie. Je Bretonie, tady je říše někde. Já jsem si koukal teda, já jsem nikdy úplně se nekoukal a neznal jsem mapu Warhammeru, jako třeba jsem znával mapu, nebo znám mapu Azerotu z World of Warcraft, tak tady, jako když se podíváte, tak je to docela taková těžká kopírka světa našeho, země, že jo, Severní Amerika, Jižní Amerika, tady jsou džungle ještěrů taky, tady tohle, co teda my nemáme na světě, nevím, protože se takhle stmavuje furt, co teď jako, máme si diskotéku, a tohle tady teda nemáme, tady tohle je víceméně jako, že Afrika, pak Albion Anglie, že jo, a Bretonci jsou v místě, kde je Francie, říše v místě, kde je Německo, nebo jakoby Německo, Rakousko a tak dále, naše země taky, a pak je tam ještě takhle úplně na východ je tam i jakoby Indie a tak dále, že je to hodně strašně, nebo hodně výrazně podobný těm zemím vlastně v reálném světě. No my jsme na jihu Afriky vlastně tady. Víceméně skoro. Tak. What? Pojedeme dál. Jakou mají obranu, jsem se ani nekoukal. Tady mají lepší. Lothernská námořní stráž se štíty. Jako námořní pěchota, jo. Haló, tady krysáci. Jo, tak on mi říkal, že to mám zabrat. Co tam řvou? Ale... Koukejte na to. Vzhledem k tomu, že to neobyvatelné klima, tak minus 50% příjmy. Veřejný pořádek minus 3. Náklady na stavbu. Růst. Tak ničemu.
Můžeme to terraformovat třeba? Asi moc hraju Stellaris, co? Koření. To vypleníme normálně, to zbouráme. Kašlem na krysáky. Nebo je tady něco napsáno, co on mi říkal? Dětku, kde seš? Stránky nápovědy. To není ono. Dětku, rádce. Tak, toto místo je bohatěná přírodní zdroje, pro ně obsahuje a jeho vlastní bude tvé. Příjmy z obchodu. Jo, takhle, on jakože tam jsou přírodní zdroje jako tohle. No, ale kašlem na to. Říkal mi, že nemám. Tak, diplomacie. Tam jsem byl. Nebyl. Už se mi trošku plete, když jsem tam byl a když jsem tam nebyl. Přístup pro vojenské jednotky, jasně, díky, vojenské spojenství, jasně, ještě ne. Dobře. Pryč. Tak jdeme kolo. Jdeme dál. Já nevím, já si bitvu teďka nebudeme stíhat, si myslím. Ono to je hlavně opevněný, takže budeme muset dát oblíhání a bitvu si dáme až v příštím díle, protože to by bylo zase extrémně dlouhý a já fakt musím ty díly... Já ty díly musím nosit, musím točit kratší. A jo, jsou nafoukaní, jako vždycky. Ano. Trapná arogance elfů. Získáme vlastnost přísný. Frin, super, to se hodí. Záplavy, to super dar, cože? Rychlost pohybu, veřejný pořádek. Příjmy zbu... Peřejný pořádek, to tam, proto tam jsem. To je ale dobrý, tyhle ty... Jo, to je jako, když hrajete deskovou hru a každý kolo si musíte táhnout kartičku náhoda. Vždycky táhnete kartičku náhoda a vám to ukáže, prostě záplavy. Super, tohle mě baví. Měl by tam být víc a hlavně rozmanitý, jo, doufám, že jich tam nedali 10 a točí se to furt dokola jak prostě u blbečka. To je k ničemu tohle. Tak, můžeme zautočit rovnou z našeho tady parníku? Asi jo, jdeme na to. Znetvoření myšáci teda nejsou ještě v plném stavu, ještě pár myšáků chybí, ale to nevadí. Hele, tyjo, já tohle z toho asi nějak přejmenuju. Jinak hrdiny teda nepřejmenovává. Proč je to zamknutý? Aha, dostupné na úroveň 5, dobře. Dostupné na úroveň 4, co si máš za 3? Aha. Zvýšit příjmy, čaroděje, dobře, ale příjmy jako normální příjmy, ne splnění. Bojovat, blokovat armádu, specialista, šance, hrdiny, úspěch při akci, hele, to je dobrý. Tomu kde pak dáme. Rychlost výzkumu se zvyšuje. Nemá žádný vlastnosti, schopnosti ani nic, varpový blesk, tohle bych potřeboval. Dáme zvýšit pohyb. Tak. Jo. Na co? Já ho nějak přejmenu, zatím nevím. Hrdiny nepojmenováváme teda, ale tohle přejmenu, protože to má tak dementní jméno, že tam nesvět neviděl. Oh fuck me, cože tam je? Obří orel, šípomet orlí pařád, ok. To je trošku větší armáda, než jsem si myslel. A mají ještě hradby. Myslíte, že bychom je mohli vyhladovět? Bude bolet asi. Hlavně to bude bolet díky tomu, že se nám to snižuje každý kolo. To není dobrý, co tady? Veřejný pořádek, růst, příjmy po bitvě z kořisti, to je blbé, tohle mi se mi nelíbí. To se mi teda fakt nelíbí, ale můžeme je obléhat. On má jednu armádu v tom, jednu bokem a ještě posádku. Co kdybychom udělali nájezd? No teď už to neudělám, když dáváme obléhání, že jo? Čekaj, zkusíme takhle. Já se nemůžu hejbat už. Nemůžu se hýbat už. Pitomé. Doufám, že můžu ještě aspoň zautočit. Jo, můžu. No tak jo, no. Tak budeme obléhat 8 kol. To asi úplně nedáme. Jsem chtěl udělat nájezd. Teda tak to nic. Třeba bychom mohli poslat... Hele, my tam pošleme ještě tohodle.
budeme mít teda bez obrany naše sídla, ale to se morový míši, ty a ty drahý, ale jako prasa. To je globální verbování, my se musíme přesunout. Samozřejmě. A my máme pochodový. Můžeme verbovat v pochodovém. Nedostupné. Jasně. Samozřejmě, že je nedostupné. Nevadí příští kolo peníze teďka. Musíme trošku šetřit, asi. Co vy? Nic. Dá se tady nějak vypnout? Počkejte, že jsem mohl dát vypnout. Nevím. Co vy? Vojenské spojenectví. Jasně. Dobře, tak teď už jenom čekat, až se k nám přidají. Že bychom jim mohli... Jsou ve válce. Hoši. Počkej, uní. Jde sem. Pojďte za mnou, jo? Díky, kámo. Jdeme, odklikneme to. A už to ukončíme. No a ještě naverbujeme jednotky. A, bráníme se útoku. Jak nečekané. Já si to uložím. Rychle uložení. Protože tomuhle... Tohle bude zajímavé. Tohle bude hodně zajímavé. Ale to bude zajímavé až v příští epizodě. Až příští. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Harry Deadlord Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. A v příštím díle zřejmě Kvík zemře. No, sakra. Tak se mějte. Čau.